Jak aplikovat Octenisan? Toto je praktický průvodce správným používáním řady výrobků určených k dekontaminaci těla a vlasů. Řada Octenisan. Řada výrobků Octenisan je určena pro jemné, ale účinné čištění celého těla, včetně mytí vlasů a sprchování. Neobsahuje umělé barvy a parfémy a je vhodná pro všechny typy pokožky. Všechny produkty v této řadě obsahují octenidin, který má účinný širokospektrální antimikrobiální účinek s dobrou tolerancí pro sliznice, kůži a tkáně. Octenidin má 24-hodinový reziduální efekt bez vedlejších systémových účinků a bez známých případů rezistence. Mycí roztok Octenisan je určen pro ambulantní a pro hospitalizované pacienty bez omezení pohybu, kteří jsou schopni se sprchovat. Mycí čepice jsou určeny pro použití s mycími ubrousky Octenisan pro pacienty, kteří jsou upoutáni na lůžko. Nosní gel Octenisan může být aplikován pacientem nebo pečovatelem. Mycí roztok Octenisan. Před použitím mycího roztoku Octenisan vysvětlete pacientovi, co se bude dít a proč. Ujistěte se, že pacient má možnost sdělit vám své obavy, které může mít před zahájením procedury. Mycí roztok Octenisan by se měl použít v obvyklém místě pacienta, místo běžného šamponu, mýdla nebo sprchového gelu. Celotělové mytí zahrnuje vlasy, obličej, intimní části těla. Přípravek Octenisan lze použít ve sprše nebo pomocí mycí nádoby či vany, pokud je pacient méně pohyblivý. Jakýkoliv způsob mytí použijete, principy pro používání Octenisanu zůstávají stejné. K aplikaci přípravku Octenisan na všechny oblasti těla by měla být použitá čistá žínka. Použití mycího roztoku Octenisan ve sprše. Pokud pacient použije sprchu, ujistěte se, že vlasy a tělo jsou před zahájením aplikace zcela mokré. Vypněte sprchu a nanášejte samotný mycí roztok Octenisan na čistou mycí žínku. Vždy užívejte čistý přípravek Octenisan a neřeďte jej. Při zasažení očí vypláchněte oči vodou jako preventivní opatření. Houbičkou by se měl Octenisan aplikovat rovnoměrně po celém těle. Je nezbytné být velmi důkladný a zajistit, aby žádné části těla nebyly opomenuty. Pacienti by měli být upozorněni, aby si umyli záda, prostor za ušima, mezi prsty a části těla, které se někdy opomíjejí. Je důležité věnovat zvláštní pozornost podpaží, pupku a tříslům. Pomoc může být zapotřebí pro obtížněji dosažitelné místa, jako jsou záda. Mycí roztok Octenisan musí zůstat na těle a vlasech po dobu 60 sekund. Tento kontaktní čas je nezbytný k zajištění efektivního mytí. Pokud se pacient sprchuje, sprcha bude muset zůstat během této doby vypnutá, aby se zajistilo, že Octenisan nebude smyt. Aby se pacient udržel v teple, můžete okolo pacienta během této doby jemně ovinout ručník nebo prostěradlo. Dbejte na to, aby se Octenisan neotřel. Po uplynutí 60 sekund by se měl mycí roztok Octenisan důkladně opláchnout ve sprše a pacient utřít čistým ručníkem. Aby se zabránilo opakované kontaminaci, měl by se pacient převléci do čistého oděvu a postel by měla být převlečena čistým ložním prádlem. Ručníky a utěrka by se neměly znovu používat, dokud nejsou důkladně vyprány. Mycí roztok Octenisan pro mytí na lůžku nebo ve vaně. Postup při použití mycího roztoku Octenisan pro pacienta vyžadujícího omytí na posteli nebo ve vaně je podobný jako při sprchování. Neředěný přípravek Octenisan by měl být nanesen na vlhkou žínku a nanášen po celém těle. Mycí roztok Octenisan byste neměli přidávat do vody v misce nebo umyvadle. Vlasy mohou být umyty obvyklým způsobem, když použijete Octenisan místo běžného šamponu. Během 60 sekund kontaktního času by měl být pacient lehce zabalen do prostěradla nebo ručníku. Poté by měl být pacient otřen od roztoku Octenisanu vlhkou utěrkou namočenou v čisté vodě. Jakmile je pacient opláchnut, měl by se utřít čistým ručníkem, převléci do čistého oděvu a postel by měla být převlečena čistým ložním prádlem. Ručníky a utěrka by se neměly znovu používat, dokud nejsou důkladně vyprány. Mycí roztok Octenisan pro mytí vlasů. Mycí roztok Octenisan je doporučeno použít také jako šampon. Měl by být používán stejným způsobem jako normální šampon, nicméně by měl ve vlasech zůstat po dobu 60 sekund před jeho opláchnutím. Shrneme-li. Vždy používejte mycí roztok Octenisan čistý a nezředěný. Vždy nechejte Octenisan v kontaktu s vlasy a tělem po dobu 60 sekund před jeho opláchnutím. Lahve Octenisanu jsou určeny vždy pro jedno použití a jednoho pacienta. Dodržení těchto jednoduchých kroků znamená, že si můžete být jisti, že mycí roztok Octenisan používáte účinně.